Tak tady máme seznamovačku. Seznamovačka nedopadá moc dobře. Pojď sem. Lorinka se bojí. Koníček, jak dělá koník? Hlavně ať nekousne to, Lorinka. To myslím, že by Maggie... Do koho kousne? Maggie kousat nebude, ta je hodná. Lorinka je podělaná. Lori, jak dělá koník? Ale hodí se k sobě barevně, viď? Maggie, usněj se. Usněj se. Hele, jak budeš... Pojď, já ti dám dobrotu, ty. Máš se dobře? Čau, tohle bude takový videjko, asi tak jako na zabavení do vaší karantény. Nic se tady u nás neděje. Já nejezdím, jenom tak jako na tréninky do kruhovky, žádná akce v přírodě nebo tak. Protože bych chtěla jako tak nějak dodržet nějakou tu bezpečnost po té operaci. Mám načatý, úplně nový, jablečný pamlsky. Jsou to jedny z nejlevnějších pamlsků, co se dají koupit. Krásně voněj, i dobře chutnají, normálně jako i člověk to jako mesní. Jsou jablečný a jahodový, a teď mám jablečný. A jsou teda z Decathlonu, já asi nejradši nakupuju v Decathlonu, protože je to tam prostě levný a my stejně vždycky všechno hnedka zničíme, takže pro nás nemá smysl nic jako drahýho. No každopádně, já vám ukážu naší péči o srsty. Trimovací karták, kartáč na hřívu, jemný kartáč. Rozčesávadlo, repelent na mouchy a houbičku k repelentu. Jo, ještě jsem tam chtěla dát kopytní háček, to jsem zapomněla, takže pardon, ještě s kopytním háčkem samozřejmě. Takže nejdřív si nastříkám rozčesávadlo hřívy. To teda nedělám jako každý den, jo, abyste si nevysleli nebo tak, to dělám jako jenom jednou za čas. A hlavně do té hřívy to ani není jako tolika potřeba, takže to hlavně dělám do ocasu, protože ten jakože bez toho vyčesávám třeba i hodinu, no, takhle to mám vyčesaný za 3 minutky a je to úplně super. Hopla, hopla. Ještě dovnitř. Potom, co tam dám ten rozčesávač, tak samozřejmě logicky rozčešu. Hlavu dolů, baby, hlavu dolů, tak, ještě hlavu dolů. Si vlastně u toho rozčesávání já vždycky snižuju hlavu, protože chci, aby byla zvyklá, že když jako jí češu, tak aby měla hlavu dole, protože samozřejmě se mi to špatně češe, když má hlavu až někde v oblacích, takže si snižuju hlavu. Hlavně, když má kůň hlavu dole, tak jí má pod kohoutkem, to znamená, to je taková uvolněná poloha pro něj. Takže je to lepší, že není ve stresu toho česání nebo tak. Ale jinak jako my jako u česání stojíme úplně v klidu, bez úvazu nic, já neuvazuju nikdy u česání. Jenom třeba někdy, když jako pořád někde lítám a třeba nechci, aby mi kobyla pochodovala, ale jinak jako jí neuvazuju. Víš, Maggie. Tak, ještě uděláme tady česando, ukáž, já tam na tebe nemůžu. Tak. Tak, máme rozčesáno. A teď se ještě vrhnu na ten ocas. A mám hotovo. Je to rozčesáno, takže je to úplně úžo, protože fakt jako bez toho rozčesávače to člověk fakt dělá hrozně dlouho. Takže takovým způsobem pak já jako si češu ocásek, ale jako neberu to jako něco, co je jako potřeba dělat pořád nebo tak. Prostě já mám koně na přírodno, nechodím s nima nikam na výstavu, nemusíme se nikde jako někomu líbit nebo tak. Ono vlastně to rozčesávadlo se dává i na srst, aby byla jako prej hezčí, ale já to nedělám. Co já jim dávám kvůli srsti jako pitum, to je lněný semínko nebo lněný olej, to jim dám do žrádla, ale jako nebudu to dávat na ní, když už tak na ní dám ten repelent a ani to teďko nechci dělat, aby potom bez repelentu jako chudák netrpěla. Takže repelent dávám jenom do oušek nebo na okraje oušek, aby jí vlastně kvůli těm mým nemocným ouškům tam nešel hmyz. Ten tomu vůbec teda jako nepomáhá. A pak ještě okolo očí to dávám, protože samozřejmě nechci, aby otravovali u očiček, ale snažím se ten repelent zatím, jelikož ty mochy nejsou tolik, jako je nezvykat na ten repelent, zkrátka dobře. No. Strašný teplo, takže se musím svléct.
Trst, jako takhle celkově. Já nejvíc používám tadyhle z toho, to je vlastně trimmer, furt se mě na to ptáte. Je asi úplně jedno, od jaký značky, já nevím, od jaký značky to mám, ale trimmer prodávají i na psy a na kočky. Češu docela pravidelně, teď jak jako nic jiného vždycky ani dělat nemůžu, takže těch chlupů tam jako nemá tolik. Chci vyzkoušet dát Maggie Eskimo, ale bez čokolády. Není to dobrý, Maggie? Nechutná ti to? Ne. Sice to vypadá, když říká, že jo, ale asi ne. Ale tě dělá kopítka. Jsme udělali i vevnitř. No, co jsme první udělali s těma kopítkama? Nejdřív vevnitř. A proč nejdřív vevnitř? Protože jinak by... Proti hni? Hnislo. No hnilobě, veď, aby to tam nehnilo. Ještě druhý. A jde Áďa. Super, jaký to sundáme. To je moje starost o koníky, vždycky jen tam nažrát, teda tadyhle ty už moc nedostávají. Ty vždycky dostávají tak jako jenom, aby se neřeklo. Protože Megu na ta tlouste i ze vzduchu, Jasík teda žádný energetický hodnota taky nepotřebuje. A Eliška taky ne, ta je taky taková pěkná. Takže tenhle ten vždycky dávám jenom třeba, když mám nějaký řepní řízky, nebo Vojtěšku, jenom trošku. Oves jim nedávám vůbec, ani ječmen. Nedostávají jádro. A do té Vojtěšky a to a řepných řízků jim dávám ten lněnej olej. A tady právě tady na dvorku máme takhle dvě stáje, kam se koníci můžou chodit schovat před mouchama. To jsou jako otevírací stáje, mají tady hodně nastláno, že tady se vždycky sbírají bobečky a uklízí se to tady, aby se tady mohly lehnout, veď? Plánujeme udělat dveře, aby když právě nějaký úraz nebo třeba prostě je potřebujeme nějakým způsobem separovat, zavřít, tak aby se ta stáje dala zavřít. Vždycky mají takové žlaby tady na zemi, každý má jeden. Tady mají právě koně krmiště, takže tady mají právě takhle balíky. Jsou tady dohromady asi teďkon tři rozežraný balíky. A tady takhle papaj. Vodu máme právě přikrytou, je to nějaká netkaná textilie, ale my to takhle vlastně přikrytý, protože když to přikrytíte voda a tady jim kouká jenom kousíček, kde se můžou napít, tak vlastně díky tomu se tam netvoří řasy, protože do toho nesvítí to sluníčko. Tady máme traktoráka, tím se dělá seno v létě. A vy jste právě chtěli udělat nějaký jako sedlovnatu, já jsem vám nikdy jako netočila, jakou máme sedlovnu nebo tak, nebo co tady mám. My máme sedla, to je moje sedlo. To je moje starý sedlo, mám tady mezi tím moje westernové deky. Tadyhle to je sany setík. Tadyhle to je erární sedlo, když pak někoho vozím nebo přijde někdo. Je teda spíš na široký koně, nextíkovi vůbec nesedí, to je tohle to sedlo. To je dětský westernový, tohle je starý německý, na tom jezdila leta Hanča, než si pořídila vlastní. To je taťky sedlo. A tohle to přemýšlím, čí je to. Tady mám nějaký jako ochranný pomůcky, tady mám nějaký věci na kopyta a na kůži, dole mám chrániče, tady mají věci holky, jako tam dole. Já tady mám právě strčený kolečko a teďka si na tom nechává schnout deky. Tady máme helmy, tady máme nějaký starý, když pak někdo třeba chce přijít, tak nechci, to samozřejmě, tady máme naše helmy. Tohle je Káti, tohle je Monči, tohle je dětská helma Ádi a tohle je moje helma. A tady nahoře je taťka a tady je Sany. Tady máme jako lékárničku, tam je všechno obvazy, dezinfekce, dehet na kopyta a blablabla. Tady jsou nějaký překážky, tady má taťka sety, jeho úzdečka, nějaký jeho vajparelka s vodítkem a jeho mikina. Já mám takhle tady, takový můj nejoblíbenější sloupek, to jsou mé parelky. A tady vlastně jsou žrádla, teď je tady strašný jako nepořádek. Tady mám pamlsky, tady mám vlastně bylinky koňský, potom tady mám ten lněnej olej a tady vlastně v sudech skladujeme zašpuntovaný jádro. To znamená, že tady je ječmen, teďka mi to hezky pojmenoval, protože mi řekl, že jsem trošku neschopná, nerozeznám ječmen od ovsa, takže mi to radši takhle pojmenoval. Tady je oves. Tady je oves, ale nemačkanej, to vlastně to, jo, je mačkanej, super. Už to jako říkám, protože vlastně tadyhle ty zrnka, když se koni dají a dej se mu jen tak, tak ten kuň to vykadí, jak to je, prostě se z toho nevezme ty živiny, tu energii.
kdežto, když se to zmačká, tak potom to ten kůň jako líp stráví a nevykadí ty semínka celý. Ono to je vlastně k ničemu, když se mu to dává nemačkaný. Tady máme vojtěškový granule. A tady mám řepný řízky v tomhleto. Tady vlastně mám pečivo. A potom už tady máme jenom takhle deky, to je stojánek na deky. A tady jsou takhle deky, většinou to je holek, tohle to všechno. A tady jsou nějaký bičíky, praporek. No a toť vše, no. Asi nebudu dělat nějaký jako komplet, že budu vám představovat po jednom ty věci, to se mi asi nechce, tak jsem to prošla. Vy jste měli jako představu, že se mě furt ptáte, občas vidíte nějaký záběry ze sedlovny, tak teď jsme si prošli celou. A omlouvám se, že jste to zrovna viděli jako v neuklizený verzi, jo. Takže se mějte hezky a pa.